Rapida jsme si vybrali, protože jsme se chtěli odkázat na historii, jelikož vlastně dřív se vyráběl také Rapid a všechno to byly jenom kupéčka, takže jsme použili Rapida Spacebacka a z toho jsme předělali také na kupé, akorát modernější verzi. Na celém projektu si nejvíc vážím toho, jak se náš tým naučil spolupracovat. Týmu Acubi se mi spolupracovalo celkově super. Moje role v týmu Acubi byla mít na starost část automechaniku. Moje role byla dostat karoserii do tvaru kupé. Moje role v týmu Acubi byla, že jsem byl zástupce auto a kliníku. Jsem hrdá na ten náš tým a na to naše auto, který jsme vybudovali. Učitelé odborného výcviku dohlíželi na práce a pomáhali s obtížnými úkoly a co se týče učitelů teorie, tak ti nám ve všem vyšli vstříc, zajímali se o projekt a spolupráce byla více než dobrá. Já vždycky třeba, i když je ten audit před těma členy představenstva, tak já cítím takovou tu píchu, no, že jsme jako středem pozornosti, že jsme něco vytvořili a to nejsem sama, to třeba i ty holky jsou takový úplně nadšený, že se jim to hrozně líbí, ale ještě to pojede dál, tak myslím, že ještě budeme cítit tu píchu ještě hodně dlouho. Já jsem s nima úplně spokojená s těma barvama. Já jsem chtěla od začátku i černou, i červenou a tak se mi to splnilo. Bylo více variant, ale prostě tady ta byla favoritu do začátku, takže s tím jsem spokojený úplně nad míru. Já jsem asi nejvíc hrdej jakoby na ten celek, že když nám to přijelo z karosárny, tak na tom bylo spoustu práce, že jsme to zvládli, protože bylo to ohromně těžké od dveří, které se prodlužovaly, takže jsme to museli tmelit, dávat to do plniče. A můj pocit teď je prostě hrdost, no, prostě člověk je pyšný na to, co udělal. Do projektu bych šel znova na 100%, protože to je jedinečná zkušenost do života. Pro mě to znamená jakoby dětský sen, že každý malý kluk si vždycky chtěl udělat své vlastní auto. A teď, když o to mají zájem i novináři z jiných zemí, tak je vlastně nadšená, že v něčem takovým jsem a že tam se mi s mýma kamarádama. Tak pocity jsou určitě skvělý. Máme obrovskou radost, že se nám podařil tento těžký úkol, který jsme si na začátku dali a vlastně z té verze, kterou jsme viděli jenom na papíře, se stalo něco skutečného a to je úžasný pocit. Určitě jsem spokojený s tím výsledkem. Já si myslím, že to je asi zatím nejlepší z Acubi, že je další Acubi mají co dělat, aby se dostali na o tu laťku výš. Design auta pro, jakoby za mě je perfektní. Líbí se mi. Skoda. Simply clever.